No tak jdem nahoru, vole. Takže řekni na téma. No, takže... Kamera, vole, na dvě. Co mám říct? To je kamera, vole, to se pořád přiblíž to tam. No, takže byli jsme na nákupech a teď vám udělám všechny věci, co jsme si vždycky nakoupili. Tak začni, Julo. Začni, máš 4. Začni. Tak já jsem si koupila deodorant. Deodorant? Co je deodorant? Je. Od FA. Dělej. Tak jako když nejsem zabraná. Jako ani nevím proč, taky debilní kamera, jak jsi měl. Dělej tam už tam chceš. Hlavně tam chceš ty, vole. Musíš takhle. Ty vole, to jsou kamerou? Je. No a já jsem si vybrala Rexonu. Nikoho jste tam míří. Ty pičovo, ty nemáte No, potom jsem si vybrala Nimreu. Proč je to přibližuje tak? Proč? Proč si to přibližuje? A nemá něco, to je, tak za to. Toaletní voda. Toaletní Jsem voda. si byla toaletní vodu na hajzle, když bude tekat snad, tak ať to tam vyšplíchám. No a potom jsem si vybrala micelární vodu, ani nevím, jak to minerální vodu. Ani nevím, jak to jmenuje L'Oreal. Já jsem si vybrala Natural. To mají nejde vidět, jak to chce, jo. A to je, co to je? Milk a honey. A je to na face. Takže já jsem si vybrala noční vodu, noční krém, dneska kecám kokotiny. Jo, tak zdar. Tohle tam teda nedá